Buongiorno! Tak jak to je, doktore? Primissimo! Zakazuje se koronavirusio? Ski alpinismo, culoaros, jeseníkos, kotelníkos. Spaghettini netopiros. A čínské polévky. Arrivederci! A když ráno chladnou rosou zlhnou stany, probouzím se abnormálně pokousaný. Zkušenější kamarády chlachlej mě. Měla dlouhý vlas a to tě zmátlo zřejmě. Za to máš teď kousance i kolem žeber. Takovou si na osadu nikdy neber. Kousavá deka, kusadla maseka, když pod ní spočívám. Kousavá deka, ta na mě čeká. Osa